Ahoj, zdraví všichni lidi ve škole. Doufám, že máte stejné počasí jako my tady. Máme nějakých 35 stupňů. Asi nemáte, nevadí. Chtěl jsem, abyste měli stejný zážitek jako já tady, tak jsem zkusil ukecat pár místních domorodců, aby vás pozdravili odsud ze Zanzibaru. A jaký byl výsledek, můžete vidět teď. Ahoj. Jak se máš? Dobře? Dobře, já nemám problém. Nemám problém, Hakuna Matata. Hakuna Matata. Zdravím všechny lidi na straně. Yeah, cool, thank you. Umí docela dobře česky, ne? Zdravím všechny lidi na straně. Hello. Zdravím všechny lidi na straně. Oh. Zdravím všechny lidi na stráni. Na stráni.